Let me down. Vyzývám Foxyho, aby se dal páku s Puppetem a ten, kdo prohraje, bude muset tancovat houky pouky na dívčích toaletách. Vážně? Vážně se vám dá páku s ním? Dobře, ale nesouhlasím s tou částí, ten, kdo prohraje, bude muset tancovat houky pouky na dívčích toaletách. To fakt ne. Víš vůbec, co to je houky pouky? Ne, nevím. Tohle to je houky pouky. Ne, tohle to fakt dělat nebudu. Na to zapomeň. Zdáváš to ještě předtím, než jsme začali. Doufám, že prohráš. Byl bych radši, kdyby si prohrál ty. Já neprohraju a přestaň se smát. Já se nesmiju, to moje tvář jen tak vypadá. No dobře. Já si nedělám srandu. Věřím ti, ale stejně prohráš. Můžem začít, Foxy to určitě prohraje. Jsem připraven. Papi to určitě prohraje. Pony, jsi si jistý, že Puppet vyhrál? Ano, byl jsem jako jediný vzoru, všichni spali už. Jo, to se stává, když páka trvá strašně dlouho. Vyhrál jsem. Takže vážně budu muset zatancovat houky pouky? Promiň, Foxy, ale fanoušci se to prostě přejí. Ale já neumím tancovat. To ale není důvod neudělat to. Jestli fakt musím, tak to udělám. Udělej to hned, ať to máš za sebou. Akorát ze mě bude jenom blbeček. Poslouchej, Foxy, ať uděláš cokoliv, všichni ti zůstanou věrní. Myslíš? Ano, ale určitě víš, že každý dělal nějakou trapnost před kamerou, všichni si tím prošli. Díky, Chico, cítím se o mnohem líp. A ještě něco, když budeš tancovat, usmívej se, prostě to pomáhá. Vím, že je divný, že kluk tancuje na holčičích záchodech houky pouky, ale udělej to pro výzvu. Fajn, jdu na to. Jasně. Nejhorší je, že se všichni koukají. You put your right hand in, you put your right hand out, you put your right hand in and you shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it. Blbý internet. Spadnul internet? Je mi líto, ale potřebujeme internet, aby jsme to mohli pustit. Takže už to nemusím tancovat? Sice si to tancoval jenom chvilinku, ale fanoušky to určitě potěší. Máš štěstí. Děkuju, popravdě ten tanec není tak špatný, jak jsem si myslel. A udělal si to, co jsi měl. Pravda. Tak jo, můžeme to tady zabalit. Furt mi to hraje v hlavě.